Ahoj, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa ze stavby papírových modelů. Sice mám na stole opět multikáru, všech 6 nástaveb, které stavím, ale dnešní díl nebude věnován čistě jenom multikáře. Budu sice dělat jeden dílek na tento model, na multikáru IFA 25 od Fireboxu, ale ukážeme si vlastně, zase řekneme si k tomu takový jakoby obecný postup, nebo řeknu nějaké své poznatky, své zkušenosti s využitím různých materiálů na tvorbu doplňků, jako jsou různé stupačky, žebříky, zábradlí a tak dále. Budeme tedy vyrábět dneska držák rezervy, který je vlastně z drátku, nebo já ho budu dělat z drátku. Než začnu, tak jenom ukážu z minula vlastně z multikáry. Mám hotových všech 6 motorů. Můžeme se podívat, že jsem tam vlastně dodělal i řemen, takže máme hotovo, máme vlastně umístěn i řemen. Tady vidíte, jak jsem minule upozorňoval, jestli si pamatujete, aby ty díly byly vlastně v rovině. Já si vemu jenom tady něco, aby to lépe zaostřovalo. Takže uvidíme, když to udělám takhle, jestli to lépe zaostří. No, aby ten řemen byl vlastně v rovině, aby mi tam nevznikala nějaká takováhle smyčka. Takže tohle je jeden z 6 motorů. K tomu už stavím převodovky. Tu mám hotovou zatím jednu, takže můžu také ukázat. Mám vlastně hotový takovýto dílek. No, zase velikost řádově necelý ten nebo něco centimetr až 2 cm. No a potom jsem také začal dělat vlastně chladič dopředu, mřížku. Nepoužívám žádný doplněk, nedělám mřížku, jako jsem dělal třeba na tom Zetoru, kdy jsem to dělal z pytlíku od čaje. Tady nechávám čistě papírovou, zase nevím, jestli se to dobře zaostří, jestli to bude vidět. Jo, takže tohle to jsou další takové části té stavby. A dneska bych se tedy podíval na stupačky. No a na využití různých kulatých materiálů. Jak už jsem říkal, ideálně na nějaké třeba zábradlí, na nějaké stupačky, na nějaké žebříky, třeba na cisternách. Můžete to využít, případně stejný postup jsem využíval i když jsem dělal tu 750, tak vlastně na hadice nebo na trubky, které vedou hydrauliku. Jo, toho využití je samozřejmě velká škála. Takže já to nebudu opět mít a koncipovat jako tenhle ten konkrétní dílek, vyrobíte takhle a takhle, ale budu opět říkat nějaké své poznatky a ukážu, jaké materiály využívám a jak vlastně postupu. Já to opět zaostřím, protože jsem zapomněl, ale já jsem nic důležitého neukazoval, takže nevadí, že nebylo zaostřeno. Já používám 2 různé materiály na tyhle ty vlastně dílky, které jsou kulaté, mají kulatý profil, tak používám 2 různé materiály. Buď jsou to takovéto plastové profily, plastové vlastně kulatiny Evergreen, tahle je konkrétně 1,6 mm průměr, a nebo používám klasicky vlastně lakovaný drátek, který se používá třeba na vynutí elektromotorů nebo něčeho podobného. Takže to jsou další materiál, který používám. U obojího mám poměrně širokou škálu těch průměrů. U drátku tam to většinou mám tady třeba tyhle ty od 0,2 až asi do jedničky. Takže 0,2, 0,4, 0,8 tady mám teď. Tohle je jednička. Tady tohle je nějaká 0,5. Jo, potom tady mám třeba až 1,5 mm, ale tak to už ani nevím, jestli bych na něco použil. Ale mám to tady, protože samozřejmě hodit se to může, to nemám ještě ani rozbalený. Opět zase takováhle cívka, takovýhle vynutí si myslím, že mi vystačí prostě na rozmrti, protože je tam tolik metrů toho drátku, že bych mohl dělat stupaček a zábradlíček prostě na několik desítek, ne listovek modelů. Takže tohle jsou 2 materiály, které využívám. Když ke každému řeknu nějaký svůj poznatek, tak já dříve používal vlastně tyhle ty plastové profily. Tyhle ty plastové profily Evergreen, třeba když jsem dělal Dakarku, tak jsem z nich dělal ochranný rám.
Používal jsem to, protože jsem vlastně úplně ještě nedospěl do těch drátků, nebo jsem si říkal, jak sehnat vlastně drátek, nebo respektive ne sehnat, tak samozřejmě se koupí. Ale úplně jsem třeba ani nevěděl, že je taková škála, že je to takový jakoby jednoduchý. Takže jsem používal tyhle ty plastové profily. Oni mají své výhody i své nevýhody. Zase všechno budou mé osobní zkušenosti a dle mých názorů. Poměrně velkou výhodou u těchto z těch profilů je to, že se dají krásně prostě zařezávat, zkracovat, dá se do nich vyřezávat jakýkoliv tvar, takže když pak někde napojujete prostě dva ty profily, tak si můžete vyříznout přesně ten spoj, aby vám tam nevznikala nějaká mezera. Jo, takže já když budu třeba, vezmu takhle papír a budu mít takhle jeden profil a k tomu bych takhle, jo, ten půjde takhle dozadu. A k tomu bych tady z boku také napoval další, tak do toho můžu také krásně prostě vyříznout, jo, že ho pěkně obejme. Já nevím, jestli to vidíte, asi spíš vezmu fixu zase. Jo, takže jeden, také z druhý. A tady, že pak také budu zapojovat, jako spojovat do sebe, můžu krásně vyříznout takovýhle tvar. A tak dále, jo, prostě do toho plastu to krásně můžu vyříznout, takže mi tam pak nevznikají nějaké velké štěrbiny. Na druhou stranu, ty štěrbiny můžu snadno třeba vytmelit nebo použít nějaké lepidlo, které se používá třeba i na plastové modely, které jakoby naleptá trošku ten plast. Nevýhodu, kterou v tom vidím, tak je tvarování, protože ono je to sice dobře tvarovatelné, ale pouze za tepla, takže třeba nad svíčkou. Nebezpečí je v tom, že to opravdu chce odhadnout přesný okamžik, kdy je ta správná teplota, protože ve chvíli, kdy to přeženete, tak za prvé se to trošku odčoudí a za druhý to začne téct a vznikne tam už jakoby deformace, jo, v tom ohybu už tam je prostě znatelná deformace. Když to zase uděláte málo, tak to sice silou vohnete, ale ono to má tendenci se vám to narovnat. Takže si vohnete pěkně díl, druhý den ráno přijdete ke stolu a místo pravého úhlu máte, já nevím, třeba 60 stupňů, nebo respektive 120, protože se vám to vlastně jakoby má tendenci, ten plast má tendenci vracet se do té původní polohy, jo? Vracet se zpátky. Takže tohle je taková největší nevýhoda. Když pak děláte něco malýho, kdybych dělal nějaký malý dílek, třeba to, co budu dělat dneska, tak další nevýhoda je, že to pak nahříváte, máte třeba nějaký 2 cm a nahříváte to nad svíčkou. Tak dřív, než se vám to nahřeje, tak máte popálený prsty. Jo? Není to pak vůbec příjemný prostě nahřívat nějaký malý kousek nad svíčkou. Ono, kdybych měl tohle celý v půlce vohnout, tak to nahřeju a prostě poměrně snadno to ohnu nad tou svíčkou, ohřeju a nespálím se. Ale opravdu dělat nějaký malý kousky úplně na tom nejdou. Samozřejmě, čím jsou ty profily uší, tenčí, tím snadněji se ohýbají, což je asi jasné. Já tedy dneska budu využívat ten měděný drátek. U toho takovou nevýhodu vidím právě v tom, že není úplně tak snadno tvarovatelný. Teď nemyslím ohýbání, to jo, ale když bych si vzal třeba tady ten velký, když bych si vzal tenhle ten 1,5 mm, nebo on už stačí i ten milimetrový, tak už třeba spoje, už je znát, že je to prostě kulatý profil, už to na sebe úplně pěkně nebude navazovat. Kdybych chtěl udělat třeba nějaké stupačky, které budou mít třeba, jo, klasický třeba nějaký žebřík a tam stupačky, které budou mít vlastně tvar, když to udělám z profilu, tak nějaký takovýhle tvar třeba. Jo, neříkám, jestli existují, neexistují, ale prostě, když budu chtít udělat něco takového, tak z toho drátku to udělám hrozně těžce. Jo, hrozně těžce z toho drátku vyříznu prostě nějaký takovýhle tvar, jakoby nějaký okap třeba, jo, když bych to chtěl použít, dejme tomu třeba někam na znázornění okapu u baráčku, ale to bych asi nepoužíval. Ale jde mi o tu pointu. Ten plast krásně si říznu. Takže jakoby ta tvarovatelnost u toho plastu je daleko lepší než u toho drátku. Na druhou stranu to ohýbání, jo, když nebudu řešit tvarovatelnost, takové vyřezávání, ale budu řešit teď ohýbání, tak to je u toho drátku úplně parádní. Jde to krásně, nesmím samozřejmě ohýbat tady nějaký 2 nebo 2 mm drát, to už bude trošku náročnější, ale i to bude pěkně. Jo, jde to krásně, můžete si to vohnout v jakýmkoliv místě, pomocí pinzety, pomocí něčeho, prostě to také vlastně vohnete přes, zlomíte přes nějaký těleso, prostě přes nějaký předmět to vohnete, jo, využiju k tomu třeba zase tady k tohle to šídlo a přes tu hranu to vohnu nebo něco podobného. Takže ohýbat to jde opravdu pěkně. Klepení zase jsou dvě možnosti. Když dělám menší dílky, něco jako budu dělat dneska,
tak používám klasicky, jak už jsem ukazoval i minule, tenhle ten Loctite, Superbond, Univerzál, prostě vteřiňák. Jo, tady je to v celku úplně jedno, co to je za vteřiňák, protože to jakoby nevadí, jestli to něco naleptá, nenaleptá. A když bych dělal něco velkého, když třeba budu dělat zase nějakou Dakarku nebo nějaký velký zábradlí, tak bych se ani nebál to třeba spájet. Jo, normálně spájet a potom vlastně vybrousit ty spoje, abych je měl pěkně plynulý, aby pěkně navazovali. Když bych totiž dělal třeba nějaké zábradlí, někam třeba na nějakou nevím, plošinu na cisterně, mi teď třeba napadá, a měl bych něco takového, tak samozřejmě v těch spojích by docházelo k tomu, že mám ten kulatý, když to nakreslím z boku, mám také kulatý profil toho drátu, no a ten spodní bych měl vlastně víceméně takhle. No, nebo bych ho mohl nějak pilníkem také vybrousit, aby to na sebe pěkně padlo, aby to do sebe zapadlo. No a když bych to spájel, že jo, tak bych samozřejmě semka do těch míst dal cín a potom by se to dalo pěkně vybrousit. Sice by to asi dalo trošku víc práce, dalo by to trošku zabrat, ale neříkám, že by to nešlo. Pěkně jakoby dostracená, nebo použít nějaký tmel, jo, klidně na plastový modely, prostě vytmelit něčím ty mezery, aby tam nevznikaly potom vlastně tyhle ošklivý mezery, což v reálu by asi taky úplně nebyly. Tam by to bylo, že jo, nejspíš takhle zvyřízlý a jakoby nasazený do sebe. Ale to už je zase díl jako dílku. Takže já, když bych dělal pak třeba zase rám na Dakarku, tak bych to asi tentokrát udělal z toho drátku a asi bych to dohromady spíš spájel a potom vlastně vybrousil ty spoje. Ale to je takový plán, jaká bude případně realita u nějaké Dakarky. To uvidíme. Každopádně mě dneska nečeká Dakarka, nečeká mě rám, čeká mě poměrně malý dílek. Mě čeká tady dílek, který je označen A59, A60, je to držák rezervy. Je to držák rezervy, je tedy označen A59, A60. Když se podíváme na úvod modelu, na úvod vystřihovánky do návodu, což vždycky najdete, u každé vystřihovánky nějaký návod nebo u většiny. Určitě, jak už jsem říkal, je dobré se podívat na takové ty přípravné práce. Takže tady folie, ona tam háže dost takový velký odlesk. Takže co tu najdeme? Najdeme, že z průměru nebo z drátku o průměru 0,2 mm zhotovíme díl A59 a z drátku o průměru 0,5 mm zhotovíme díl A60. Plus samozřejmě další díly, ale mi teď jde o ty dva, 59 a 60. Takže dílek 59 a dílek 60 zhotovíme tedy z drátku 0,2 mm a 0,5 mm. Takže já si tady nechám drátek 0,2 a nechám si tady drátek tady vlastně půl milimetru, jo? Takže mám také tyhle ty dva drátky, ty budu používat. Tady mám dílek A59 a 60. Já ho zase opět trošku přiblížím, ať tam z toho něco také vidíte. Já použiju tohle na to přiblížení. Tak a můžete si všimnout, že jsou tam vlastně dva pohledy. Jo, že dílek A60 je tady to velký účko, nebo Cčko, když to udělám také, tak účko. A59 je vlastně tady tahle vzpěra. Tahle vzpěra je i tady tahle vzpěra. A tady tahle svislá čárka je vlastně tady to účko. Pozor na to, není to, že dílek A60 je celý tenhle ten a dílek A59 je celý tenhle ten. Jo, opravdu na tohle pozor. U drtivé většiny modelů máte vždycky vlastně různé pohledy. Někdo vám to označí, nějaký autor to označí jako jeden dílek, dejme tomu třeba dílek A59. Někdo označí každý ten dílek svým číslem. Tady to bude krásně vidět znovu, vlastně u nějakého výfukového potrubí, kdy máme, tady já to zase trošku přiostřím, máme dílek B37, B36. A přitom dá se říct, že je to jeden a ten samej, jenom jsou to různé pohledy. No, jenom je to jednou pohled ze zhora, jednou pohled jakoby z boku. Takže tolik platí i u tohoto dílku, který teď máme na stole, který budeme používat. Protože to A60 je vlastně
Tady nevím, jestli na tomhle se tam bude vidět, když to přiblížím. A 60 je tedy takhle to účko a A 59 jsou tyhle ty spěry. Takže já potřebuji vlastně z toho vytvarovat tenhle ten dílek, jo, tady taky to možná, tady to je taky možná ještě vidět. No, takže je to vlastně tady tenhle ten dílek, tenhle ten vrchní díl. No a k tomu vytvarování právě slouží tahle ta předloha. Co já budu dělat? Já nejdříve si musím zjistit, jak vlastně ve skutečnosti je dlouhý ten dílek A59. Tady u tohohle to až tak velký problém není, protože za prvý je to držák rezervy, který vlastně, musím fixu, aby si to viděli, který vlastně vypadá takhle, když to přeženu, jo, tady je zase nějaký nosník. Tak a tady vidíte, to jde dolů. A jestli to přilepím sem nebo sem, tady u toho dílku řeknu upřímně, je to už skoro jedno. Jo, ale samozřejmě můžete mít dílek, kde to přesně musí pasovat, protože vám třeba tady tu něco prochází a tak dále. Tak co my tu vlastně dostáváme? My dostáváme pohled ze zhora. To znamená, že tohle stojí. Já když vlastně nakreslím pravouhlý trojúhelník, tak my tady, to je vlastně pohled ze zhora, to je půdorys. To znamená, že dostáváme tuhle tu část. Jo, kdybych tady, já vlastně můžu tady takhle dokreslit ten trojúhelník, takže tohle to mám vlastně na tomhle tom obrázku. Z bokorysu tam já mám vlastně zase zadaný, že jo, který? No, tam já vidím, tam já víceméně vidím tohle, že jo. Jo, on by ten trojúhelník tady byl trošku jinak, než jsem ho nakreslil, ale byl by tam prostě pravouhlý trojúhelník. Takže z bokorysu tam já vidím zase tuhle tu stranu. A já potřebuju tedy tu přeponu. Samozřejmě tady jako měřit si to, počítat si to, u také malého dílku mi to přijde skoro až zbytečný, jo, ale můžeme udělat třeba to, že si vezmu pravítko, udělám si někde bokem na nějaký obyčejný papír dvě kolmice na sebe. Já to dělám tuškou, takže věřím, že to budete vidět. Já trošku budu také trošku obtahnout. Udělám na sebe dvě kolmice. Já to teď dělám hodně, jakoby tlačím, aby se to viděli jinak, takže jako samozřejmě, když mám milimetrovou čáru, tak už úplně přesně to nebude. No a nanesu si tam vlastně ty strany toho trojúhelníku. Takže buď změřím, nebo vyříznu, jo, nebo prostě si ji vyříznu a přesně ji k tomu přiložím. Těch možností zase je několik. Možná je to zbytečný, jak říkám, u také malého dílku určitě asi jo, ale chci ukázat, jak bych třeba postupoval i u nějakých větších dílků. Takže to můžeme změřit přibližně. Jo, zase, nebo kružítko bych třeba vzal, úplně ideální. Já ho tady mám, doufám, že si neschodím kameru při tom. Takže já si dejme můžu kružítko a samozřejmě známe z geometrie nanášení délky úsečky. Takže nabereme do kružítka. Udělám. Jo, naberu to druhý. Tady to vychází skoro stejný, že to je skoro jakoby čtverec. No a mám, dejme tomu, tuhle tu vzdálenost. A také dlouhý já ten drátek budu potřebovat. Jo, také dlouhý já ho budu potřebovat, protože chci, aby šel vlastně šikmo. Takže tolik jenom k tomu, jak třeba z téhle z té šablonky dostat tu skutečnou velikost. Protože tohle to vlastně není skutečná velikost. Tak když bych to udělal také, tak mám nárys a půdorys třeba. Jo, když bych dělal nějakou geometrii, třeba deskriptivní, plus, minus, něco podobného, tak mám nějaký nárys, nějaký půdorys. Nebo bokorys, nebo něco takového. Tak, takže tohle si asi teď dám na stranu. Takže to je první věc. Druhá věc, jak bych získal to účko. Samozřejmě mohl bych si vzít drátek, když ho tady kolem toho nějak ohybat. Já tohle to dělám jinak. Já si z tohohle odříznu jenom to účko. Vezmu si nějaký kartonek, tady stačí třeba milimetrový, protože budu mít půl milimetrový drát, takže to úplně bohatě stačí. Nanesu si trošku lepidla. Jestli se mi povede z toho něco ještě vymáčknout. Mám zalepený. Takže já se mu parátko. Nanesu trošku lepidla. Tak odšpuntuju. Tak, nanesu si trošku lepidla.
Jo, protože opravdu zase je to ideální udělat si nějakou šablonku na to. Tak a tady, kde ho mám, tady tenhle ten dílek já vlastně nalepím na ten karton. Protože to je dílek, který já nebudu potřebovat, to je vlastně jenom šablona, jo? To je jenom jakoby ukázka toho, jak ten díl má vypadat. To není, že bych někde na ten model měl opravdu tenhle ten díl, jo? Hmotně tenhle ten díl, tenhle ten papírový díl dostat. Tak a teď, co já potřebuji? Já potřebuji mít něco, kolem čeho vytvořím vlastně tenhle ten drátek. Takže já ideálně, tady ani nemusím čekat na nějaký velký zaschnutí, já to odříznu tak, že odříznu z toho ten drát. Jo, odříznu z toho vlastně to, kdyby byl ten drát a nechám jenom ten prostředek. Já to hned ukážu, o co mi jde. Takže takhle z několika tahy. Jo, já vlastně odřezávám. Jo, já jsem vlastně odříznul. Odříznul jsem. Zkusím si to přeostří. Tak, tam mu vadí to pozadí, takže já to zase udělám takhle. Jo, odříznul jsem tady nahoře, tady vlastně jde drát. Tady ten roh by měl být sice trošku kulatý, ale u takhle malého dílku to ten roh udělá kulatý stejně, ten drát stejně nevohnete úplně do pravého úhle. Jo, samozřejmě u nějakých větších dílků, větších průměrů, už je pak třeba dobrý si tam ten drát do toho obloučku i vyříznout. Tady já nemusím, takže já si teď udělám jednu věc. Než to začnu řezat, tak je dobré si samozřejmě označit, protože co mi zůstane? Mi zůstane ten střed. A ten střed mi zůstane bez toho dílku. Takže já zase ideálně nějakou ostrou tužkou nebo třeba pentilkou, která má slabou tuhu, kterou teď nemám po ruce, takže já to udělám zase tady verzatilkou, si označím, kam vlastně až ten dílek jde, jak je ten dílek dlouhý. Protože to je to, co mi tam zůstane. Tak a odříznu, tak bych si to za prvý udělal, takže bych odříz tohle z toho, nebo odstřih, to je jedno. No a odříznu teď tady tohle z toho. Tak a odříznu to i z druhé strany. No, asi jsem, to je zase to pravítko, to ukážu tady na tom to bude vidět dobře. Když ho tam dáváte, tak on má tendenci vám také sklouznout. Jo? Tady je to samozřejmě nějaká osmička, překližka. Takže jaké sklouznout, tak já ho vlastně podložím tím stejným kartonem, takhle, a mám zarovnaný, že mi nesklouzne. A že když by vám také sklouzlo, a jestli to se mi to povede ukázat, tak vy pak zase, že jo, neřežete kolmo, ale řezal bych trošku jakoby křivě. A zase bych to neměl úplně tak třeba ne přesný, ale mohlo by to být, no, mohl bych to mít nepřesný. Takže úplně jednoduše prostě podložím si tady, mám to pravítko rovný a snažím se ten skalpel vést kolmo zase k tomu pravítku a kolmo k tomu kartonu. Tak a vyřízl jsem si takovýhle dílek. Jak už jsem říkal, já tady ty rohy nemusím nějak brousit, nemusím je tam nějak vlastně kulatit, takže já když to přiblížím, tak mám něco takového. No a vím, že kolem toho teď budu ohýbat ten drátek. Udělal jsem si takový kopyto, řekněme. Tak a já vezmu 0,5 drátek. Další věc, kterou udělám teda, dám si do skalpelu, ať na to nezapomenu. Dám si do skalpelu, kde to máme, tady. Dám si tam starou čepel, jo, která je tupá, která už je bez špičky. Já staré čepelky nevyhazuju, protože se občas můžou hodit na takovéhle práce. Já právě tou starou čepelkou budu řezat ten drátek. Tak, tady opatrně odletím tohle z toho, aby mi to teď nevystřelilo oko, ono se to bude mít tendenci rozmotat. Tak já tady uříznu ten drátek. Výhoda je ta u toho uříznutí, že máte ten řez rovný. Jo? Když to pak štípete štípačkama, tak to není úplně pěkný. Když nemáte takový ty, já nevím, prostě opravdu modelářský, ale klasická štípačka, když budete mít ten drátek, tak vám nebo když klasický štípačky vám ho uštípnou trošku takhle, jakoby do špičky. Jo, když já to říznu, tak ho mám takhle rovný, takže zase mi tam nevzniká to, že potom to jako mám také navazuje na tu špičku, tady si to spíš lehne na tu plochu. Ale můžete mít, jsou třeba i různý speciální nebo modelářský štípačky, které mají vlastně tu hranu rovnou a neudělají vám tam ten zub, takže to je samozřejmě taky možnost. Tak a teď mám takovýhle drátek. Určitě vidíte, tak zkusím trošku
tam moc nestíním. Tak, určitě vidíte, že ten drátek jako rovnosti moc nepobral. No, když ho dokonce dám třeba takhle, tak vidíte, že rovnosti moc nepobral. I tohle lze jednoduše vyřešit, jednoduše opravit. Já si ho ještě rozříznu na půl, protože také dlouhý, anebo dejme tomu, že budu mít také dlouhý. Tak já co půjde, tak prostě se zkusím narovnat také prstama. Co půjde, tak zkusím narovnat také prstama. Potom ho položím na něco, chtěl by to opravdu tvrdou podložku. Já tady mám nějakou bukovou nebo dubovou překličku, to je poměrně tvrdá. Třeba i nějaký železný, nějaká vlastně pásovina železná by taky nebyla špatná. Určitě ne něco měkkýho, určitě ne třeba jenom podložka, protože furt je to gumový a furt by to úplně nemuselo jít dobře. Vezmu nějakou rovnou dlouhou věc. Já třeba používám klasicky tohle své ocelové pravítko. Další možnost, co můžete použít, tak je třeba nějaký velký pilník nebo zase nějakou kovovou destičku a začnu opatrně takhle, ono chvilku trvá, než se jakoby chytnete, než se vám povede, vlastně, abyste to nehrnuli, abyste to kroutili. Jo, u těch menších to jde ještě hůř, takže není dobrý úplně z začátku nějak extra tlačit, ale opravdu jenom to na to položit a prostě začít potom jezdit, aby se vám to chytlo. Jo, vidíte, už se mi to chytlo. Nejenom, že vidíte, ale i to slyšíte. Tak, a takhle přesto budu jezdit a budu se to vlastně snažit srovnat. Jo, zase prostě můžu vzít do ruky a když tady vidím, že mám ještě hodně velký jakoby zlom, tak to zkusit, čím více mi to povede, jak narovnat v ruce, tím snadněji to potom jde na té destičce. Takže trošku přitlačím. Jo, jak říkám, tady je chvilku trvá, než se jakoby chytne, než se vám povede prostě ten drátek jakoby rozjet. Když vezmete něco vlastně ne tak hladkýho, že tady mám třeba plníček, tak tím to půjde ještě líp, protože jak je hrubý, já teď nevím, jak to udělat, abyste to viděli, protože to potřebuji dát z kraje stole, takhle třeba. Jo, takže zase třeba nějaký malý plníček, nebo samozřejmě větší, nějakou větší prostě plochu. To už záleží, co děláte, co máte po ruce. Jo, a takhle bych jezdil. Já tady ten konec už odříznu, abych to tady teď půl hodiny nerovnal. Za prvý ho nepotřebuju. Tak, jo, a teď to můžu ještě takhle prostě opravdu dojet, dorovnat. Já třeba tenhle ten lakovaný drátek dělám tak dlouho, než se mi vlastně z toho povede sundat ten lak, protože tím, že z toho sundám ten lak, tak mi potom na tom daleko lépe přijde, že mi na tom drží barva. Čím já to maluju, ty drátky? Já používám buď klasické tamiácké barvy na modely, anebo tu mám vlastně Vallejo, taky barvy na plastové modely, drží to tím krásně. Druhá možnost je, že to potřete trošku Herkulesem a potom vám na tom bude držet i vodovka. To je výhoda třeba, když pak máte nějaký dílek, který retušujete a nemáte samozřejmě úplně stejný odstín těch Tamiya a Vallejo barev, tak je dobré použít právě ty vodovky, že to máte všechno stejný. Jo, takže takhle bych teď chvilku jezdil. Samozřejmě do té doby, než by se mi povedlo z toho sundat všechen ten lák, ono to za chvilku odpadá, ona se naruší ta vrstva, no, a začne to z toho odpadávat. Určitě není dobré jezdit jenom v jednom místě a nějak tlačit, protože ono to bude mít tendenci, jakoby budete mít tendenci to vohnout, jo, v tom místě. Takže opravdu klidně i čím širší ten, to těleso na to ježdění je, tím lepší, protože vodorovně nebo rovnoměrně vlastně prostě dáte tu sílu, takže klidně můžu jezdit i takhle jakoby spíš nakřivo. Jo, vidíte, že mám takhle ten drátek a jezdím prostě takhle přijedím nakřivo. Jo, abych opravdu zabránil tomu, že se mi to vohne pod tím tlakem v tom jednom místě. Čím už má zabránit, tak je ta tvrdá podložka. Takže já bych tohle z toho takhle chvilku čistil. Já si myslím, že můžeme udělat nyní malý střih, já si vlastně tady z toho sundám ten lak, co budu dělat, teď celou dobu takhle jezdit, a případně si vezmu i takhle ten pilníček a vezmu to tím pilníčkem, jo, a tím vlastně z toho sundám ten lak. Takže já sundám lak, uděláme jenom střih a dokončíme to ohýbání a to bude tak nějak všechno. Drátek mám tedy narovnaný, vidíte, jak je vlastně rovný, když k němu přiložím to pravítko, nevím, jestli to vidíte, tak vlastně úplně k tomu sjede, jo, není tam nikde žádný
Žádný vlastně, žádná vlna, žádný zlom. Když budu také trošku popotáčet tím pravítkem, tak vidíte, že furt, jo, že se to točí, ten drátek, já nevím, jestli to vidíte. Každopádně také si můžu klidně pěkně zkusit, jestli je opravdu rovný, jestli nikde nemám žádnou vlnu, protože když také jedu a ten drátek se mi točí a stále mezi tím pravítkem a tím drátkem nevzniká nikde žádná velká mezera, tak vím, že je de facto dokonale rovný. Nebo dokonale rovný není nic, ale je rovný. A je zbaven vlastně toho laku. On, když ho vemu tím pilníkem, on dostane takovou trošku hrubou texturu, on je trošku takový poškrábaný. Což podle mě úplně nevadí, protože ono, když to potom natřeme, tak ty škrábance tam tomu přidají takový, jakoby, ne úplně, jakože je to opotřebovaný, to vůbec ne. Oni samozřejmě nejsou nějak znatelně vidět, jo. Ono, když se na to nepodíváte z 5 cm, tak je ani neuvidíte. Ale dodává to tomu takový, trošku rozbourá to úplně tu jednolitost, není to pak tak lesklý. Tak, já teď ještě třeba než začnu barvit, tak si můžu vzít klasicky to přiblížit. Můžu vzít prostě klasický líh nebo nějaký čistidlo a jenom ten drátek prostě nepatrně. Já teď musím opravdu opatrně s tím, protože jakmile bych někde trošku víc zatlačil, tak si ho můžu zase zohybat. Jo, takže jenom třeba můžu utřít, i když si myslím, že to úplně není potřeba. A já můžu z toho stáhnout vlastně ještě ty zbytky, třeba té masnoty toho laku. Takže to vezmu lihem. Tak, no a teď jdu ohýbat. Jak já budu postupovat při tom ohýbání? Těch metod, způsobů je několik. Já teď aktuálně tady u sebe nemám, nebo mám jenom takovouhle elektrikářskou izolepu, což vůbec nevadí. Já třeba používám pak i papírovou pásku a ono je to úplně jedno. Já si z tohohle tady takhle z boku uříznu několik proužků. Tak se tam nechám. A vezmu si tu šablonu, vezmu si to kopyto. Jo, takže aktuálně mám tady to kopyto a mám ten drátek. A vezmu si to kopyto a teď zase, když bych toho dělal třeba hodně a měl bych opravdu nějaký přesný tvar, tak ještě doporučuju to kopyto napustit vteřiňákem. To znamená tuhle tu boční hranu vlastně napustit do ní vteřinový lepidlo. Ona se zpevní, vám pak nedojde k tomu, že se vám ten drátek zařízne do toho. Ale já budu ukazovat, teď mám jenom jedno kopyto, jeden drátek, je to poměrně slabý drátek, jo, ono, když byste dělali už ten milimetrový, už musíte mít to kopyto takový pevnější, takže tam už bych doporučoval určitě to zapustit tím vteřinákem. Tak, já to také chytnu, samozřejmě utíral jsem to lihem, teď na to šahám rukama, ale spíš, jak říkám, spíš dneska ukazuju ty postupy, zase každý by si z toho pak měl vzít třeba to svoje a říct si, jo, tohle je dobrý, nebo jo, tohle je zbytečný. Tak, a já tady k tenhle ten konec takhle ideálně si chytnu tou páskou k tomu kopytu. Akorát, jak říkám, nevím, jestli tam bude tahle ta elektrikářská lepenka držet na tom kartonu. Jo, opravdu musím furt opatrně, protože si ten drátek nesmím zvohnout. Tak tady tohle si jenom uříznu ten zbytek. Tak. No a mám ho vlastně, mám takovou, to vypadá jako taková vysílačka. A zase samozřejmě někdo může říct, jo, to je zbytečný, co to dělá. Ukazuju způsoby, jak to dělám já a zase třeba někoho to může přivést a může ty metody ještě třeba vylepšit, dotáhnout dokonalosti. No a teď začnu ten drátek vlastně podle té šablony, podle toho kopyta ohýbat. Jo, jak říkám, dobré je, když pak třeba máte nějaký větší drátek, větší průměr, tak když si ten roh, tu vlastně to kopyto, napustíte vteřinákem, protože potom se vám nestane to, tady je to teď krásně vidět, co se stalo, tak jenom trošku vlastně zohybám, tak co se stalo, stalo se to, a já to ukážu víceméně schválně, jo. Tak já to také dám na stranu. Stalo se to, že jestli to dobře uvidíte, ale nevím, jestli to bude vidět. Každopádně ten drátek vlastně tady rozvrstvil ten karton a říznul se do toho kartonu. Což mě u tohoto úplně tak extra nějak moc nevadí. Samozřejmě teď
To můžu tady odříznout zpátky a doladit už jenom v ruce. Tak, doladím v ruce ty ohyby, aby to bylo pokud možno souměrný. Jo, ale už mám vlastně chycený ten tvar, už mám chycený ty rozměry. Takže tady jenom doladím tenhle ten druhý roh, který není tak ostrý jako ten první, ať to vypadá plus minus souměrně, což ono tady tak na ukázku si myslím, že to stačí. Jo, to se tím trochu pohnul. Samozřejmě to samé, co jsem říkal už minule, u toho minulého dílu, u těch světýlek, já spíš teď, jako ostřený, opravdu se snažím ukázat spíš jenom metodiku nebo nějaký postup, protože ve chvíli, kdy bych to pak dělal, tak ne, že by to trvalo vlastně tady s tím povídáním 40 minut, ale trvalo by mi to třeba 2 hodiny, bylo by to hodně o tom prostě furt se na to dívat z různého úhlu, takže bych teď ani přes tu kameru to nebylo vidět. No a mám vlastně takhle, já tam dám něco, aby to bylo dobře vidět, takže já to udělám takhle. Jo, mám takhle ohlý vlastně to účko. Já jsem si tady s vámi, jestli si pamatujete, asi před 20 minutami kreslil tyhle ty čáry, protože já ho teď tady můžu takhle uříznout, jo? Tady si také označím a tady ho vlastně uříznu. Tak zase to je to, co jsem říkal. Potřebuji se tam nějak dostat lépe, abych na to viděl. Takhle to uříznu. A na druhé straně ho ještě nechám. Protože já si ho chytnu teď do kolíčku. Vezmu si právě tady třeba tu černou valechu, protože to má být černé. Vezmu si klasicky štěteček. Ani si nemusím tu barvu vymačkovat, nebo nevymačkávám na žádnou paletu. Jo, jenom opravdu namočím štěteček. A natřu. Nebo můžu klidně, ať to vidíte, tak si tady můžu kousek té barvy vycinknout. Tak a namočím štěteček a vlastně ten drátek. A úplně jednoduše zase zatřu. A pozor, ať vám to tam někdy neudělá nějakou velkou bublikaňku. No, takže je dobrý s tím trošku pootáčet, trošku i pak třeba zatřepat. No, nezapomeňte na žádnou stranu, protože ono, ať se to nezdá, i když jsme z toho drátku zbavili ten lak, tak i přesto by tam svítil, i přesto by se to lesklo. Takže takhle já to nechám. No, tady můžu trošku víc. Tak, sváně to mám vlastně v tom kolíčku. Ale jakmile to pak zaschne, tak tady uříznu a mám hotový dílek. Takže tolik pro dnešek všechno, tolik k tvarování nebo k tomu, jak třeba dělám různé tyhle ty díly, které nejsou úplně papírové. Jak už jsem říkal, tady jsem ukázal tuhle kopyto z toho kartonu, které bych určitě doporučoval napouštět tím vteřinákem, abyste ty hrany zpevnili. Co to znamená napustit vteřinákem? Já to můžu ukázat. Je to vcelku jednoduchý postup, jenom prostě vezmete ten dílek a také prostě na něj také prostě ty hrany potřete vteřinovým lepidlem. To přilepilo tady, to nevadí. Jo, hlavně ten roh, ty hrany prostě potřete vteřinákem a ono se to vlastně zpevní. Jo, takže já když to sundám, to, co se mi tady nahoře nalepilo, kus toho vteřináku. A ono se vám to zpevní a vlastně nedojde pak k tomu, k čemu došlo tady, že se ten drátek zařízne do toho kartonu. Takže prostě jenom potřít tu hranu v tím vteřinákem, nechat uschnout, tak ten vteřinák schne poměrně rychle, nehledě na to, že se vpije do toho kartonu. Takže si to pak můžete klidně udělat ještě jednou, abyste to měli opravdu pevný. No, tak jenom teď přilepím semka k tomu kolíku, aby mi to zaschlo a nikam se mi to nepřilepilo. Tak, takže tohle to by bylo pro dnešek všechno. Věřím, že vám to třeba zase trošku pomůže. Nechtěl jsem úplně dělat video typu tady máme na multikáře dílek 59, tak ho uděláme takhle. Chtěl jsem opravdu využít nebo ukázat spíš zase nějakou věc, nějakou metodiku, jak dělám. Opět opakuji, každý si na tom prostě najde to své. Někdo řekne, super, tohle je zbytečně složitý, já to dělám jinak. Jo, někdo řekne, jo, tohle by šlo využít. Takže tohle už je na vás. Co bych udělal teď dál?
Tohle to bych nechal na straně, vzal bych si drátek 0,2 a opakoval bych s ním vlastně úplně stejný postup. To znamená narovnat ho, zbavit ho toho laku, tohle je fakt opravdu spíš jenom takový vlasec. Vzal bych si, co jsme si tady nakreslili, ten trojúhelník, naměřil bych si tu vzdálenost a potom bych začal lepit. Takže já můžu pak někdy v nějakém z budoucích videí třeba ukázat ten výsledek nebo případně ukázat i potom to lepení těch drátků, až budu třeba na nějakém jiném modelu dělat něco, nějaké zábradlí, nebo i tady u těch modelů už budu dělat třeba koš vlastně, co je tahle ta nástavba. Já si to tady jenom podám k ruce, najdu, abyste věděli, o které mluvím. Tak, co je třeba tahle ta nástavba? Tak, tady samozřejmě potom budu dělat ten koš a tam bych ideálně třeba i zkusil využít to pájení a tenhle ten koš budu dělat vlastně stejným způsobem, stejnou metodou. Už se na to docela těším, bude to zase zábavný. Jo, takže tohle to vlastně k těmhle s těm metodám a k těmhle s těm postupům. Tak jo, takže věřím, že vám video zase trošku pomohlo. Příští neděli se můžete těšit na další díl z papírových modelů. Určitě klidně do komentářů pište, co byste rádi viděli. Vím, že hodně píšete za skrývání kabin. Určitě bude, jenom se k tomu musím trošku dopracovat, musím si tu kabinu připravit. Takže za skrývání kabin určitě bude. Určitě budeme zaskrývat, ať už multikáry nebo potom něco jiného. Určitě se také vrátíme ke kostelíku, kde nám chybí dodělat okna a střechy. No a třeba i nějaký terén. Takže jak říkám, věřím, že vám video trošku pomohlo. Případně do komentářů můžete napsat nějaké návrhy, co byste uvítali třeba příští neděli. Takže ode mě je to všechno a mějte se pěkně. Tak ahoj.